publice. Uzo, hoteční ho. Tak. Nebalce. Nebalce, nebalce. Nebalce. Zadíneška. Marová, před! Ej, taká, nekojíme vám. Před, nečekej! Já to ponechám. Maro, zadní noha do hlavy. Marku, pojď! Pojď! Dobře, dobře. Pojď, pojď! Marová, už ho zkoušej, už ho zkoušej! Pěkně! Zadní brada, zadní brada! Víc si o to říká! Mm-hmm.